Čau lidi, vítám vás u nového videa a to je jízda se silničním vlakem Souprava Gigaliner, délka 25 metrů. Dneska je pátek, poslední den brigády, jezdil jsem od neděle do pátku, nebo já jsem jezdil v neděli večer. Jaká je jízda s tím Gigalinerem? Takže návěs, klasika, tlustý vlek. Návěs, na tom návěsu je poslední náprava zatáčecí. Plus je tam potom normálně čuba, oje a k tomu je připojený tandemový vlek, klasicky na tu náprava. Jak se mě s tím jezdí? Hej, po rovině je to v pohoda. Ten tandemový vlek normálně krásně aj vybírá nějaké ostřejší zatáčky, protože je tam ta náprava zatáčecí. Myslel jsem si, že to bude horší. Ale je to úplná pohoda. Nejhorší, co je, tak dojet tady do Prahy, do firmy a cuvat na rampu. A když si člověk špatně najede na tu rampu, tak už je odsouzen k zániku. Takže je strašně malý prostor na manévrování a nahnání toho vleku na tu rampu. Takže mně se podařilo, když jsem dojel tady poprvé v pondělí, nad tím ránem, kolem 4. hodiny. Já jsem nevěděl čísu, já jsem s tím návěsem, kora mě se to, abych to popsal, ono, když cuváte s tím návěsem a zalomíte se s tím návěsem a vám přijde, že ta prdel se pohla jenom o trochu, tak ten krátký vlek na to mega rychle reaguje. Takže to se stačí trochu zalomit a prostě ten vlek už jde. A já jsem si blbě najel, já jsem si ten vlek prakticky nedostal hned před tu rampu, málo jsem se zalomil, to uvidíte na videu. A už jsem ho tam těžko dostával zpátky. Když jsem dojel v úterý, tak mě to trvalo o polovičku méně, to cůvání. Já jsem poprvé cůval 20 minut, po druhé už tak 10. Z toho jsem třeba 4x vylezl ven. Co je další rozdíl v tom? Prostě ono, jak se mě tady vyjede roh návěsu, tak já tu vlečku prostě nevidím vůbec. Takže třeba bylo úplně běžné, když jsem šel 6x ven, se podívat, kde vůbec mám ten vlek. Ve středu jsem dojel, dobře jsem si najel a dal jsem to na poprvé. Bohužel mě u toho nikdo nenatáčel. Ve čtvrtek jsem byl kamoš, to uvidíte na videu, to jsem tam dal, myslím, na potřetí. A v pátek ráno jsem si vzal malou kameru, že si to natočím. Hej, já jsem se tam šteloval, jak kdybych dojel v pondělí ráno. Nemohl jsem to tam dostat, to auto. Prostě blbě jsem si najel a tak. Jinak podle mě super zkušenost tady jízda s tím 25 metrem. Mám z toho takový dobrý pocit. Co se mně líbí, že když po dálnici potkávám těch 12 vlaků, no těch souprav, tak na sebe až na výjimky skoro všetci blikáme. Což je takové v téhle době, kdy truskeři mezi sebou skoro spíš víc válčí, než drží při sobě. To je takové pěkné. A vlastně já nevím, co dál víc. Užijte si video a zanechte like, komentář. A v tom videu já hlavně nechci nikomu říkat, jak se s tím vlakem mám jezdit a já nevím, jestli jsem to dělal dobře. Já jsem to dělal nejlépe podle svého vědomí a svědomí. Kdo s tím jezdí 6 roků, asi tam najde nějaké chyby, ale tak jsem to prostě dělal já. Tak, jsme naložení. Jsme naložení a teď si musím připojit teda vlek.
zabrzdím si ho. Jo, on už je zabržděný, tak to... Vytáhnem si kolík. Tady vlastně vždycky, když večer dojedu, tak se tady tak srovnám. Pak cuvám rovně s tím tandemem na tu rampu, ale aj tak je potřeba to korigovat. A je to zkrátka těžké, no. Tak připojíme elektroniku nebo elektriku. Tenhle systém se jmenuje Duomatic.
lidi jinak, jinak ta jízda jako je v pohodě. Ta jízda po rovině to je v klidu. Ten náves má zatáčecí nápravu, takže ono se to krásně chová do těch zatáček. Viděli jste, že tady ta zatáčka byla ostrá, krásně mi to vyšlo, a i tam ta byla ostrá. Že to je jako v klidu. Tady praskla voda nebo co? Ochladíme si gumy. Fakt že jo, tam hydrant tam růbl. První, co je? Odpojíme toto od elektriky a od vzduchu. A tady povolím to ojet. Závlačka, jedna. Teď je to oje povolené. Závlačku nestratit. Pojď sem. To nemám rád, to vždycky syčí, jak si... Natáče, jak se to oje bude prodlužovat, jo? Tam, krásná práce. Na poprvé jako pája. Tak. Teď odpojím, vole, to. To je náš.
Tohle je ta jedna rukavica. Toto jsem tady našel, to nevím, kama je. To je možná starýma. Tady je jedna rukavica a druhou jsem ztratil. Nic, teď se odpojím hladice, vytočí u nohy a odvisí se to. Tam si potom nadsvatnu. Tak a teď pomaličko odjedeme, otočíme se a čekáme, až nám to přivezou. Thank you.
No, chtěl jsem vám ukázat, jak to umím na poprvé, ale na poprvé se mi to podařilo jednou a to jsem neměl za půl kameru. To tak bývá, když se chce člověk ukázat. Ale ono se s tím couvá fakt těžko. Protože ten přívěz je krátký, návěz je dlouhý. Já když zalomím trochu návěz, samozřejmě na to hned reaguje to oje a on se hodně vychýlí. Když zatočím doleva, tlačím ho doprava, když zatočím doprava, tlačím ho doleva. A když jsou v tom autě, tak to zvenku se to krásně pozoruje, ale v tom autě ty zrcátka, ještě jak se člověk trochu zalomí, tak to úplně schová to auto. Teda ten návěz a to zalomení schová úplně ten přívěz. Je to takové zajímavé, no, jinak co? Teď jsem to dal na rampu, spustím zadní nohy, spustím tyhle nohy, odháknu tady ty hadice, tady to všechno porozpojuju a pak vlastně návěz dám sem. A to bude pro tohle video všechno. Já bych v tom videu chtěl speciálně poděkovat Michalovi, který se mnou jel ze středy na čtvrtek, natočil mě ty záběry, konečně jsem měl svého kameramana, že Michale, tebe zdravím a děkuju, že jsi jel se mnou. Ta cesta úplně jinak utíkala, jinak to video z prvního pohledu máte natočené, to, co jsem tam zapojoval, že jo, z té hlavy, pak to mám natočené, jak jsem to rozpojoval v tom Brně a tu práci jsem vlastně tady toto zapojené rozpojování, to bylo furt stejné, takže já jsem vám to tam nedával, třeba to zapojení z toho pohledu, jak mě točil Michal, tak jsem to tam dal jenom z té hlavy. To couvání, říkám, v pondělí to nešlo, v úterý lepší, ve středu na poprvé, ve čtvrtek, jak mě točil Michal, tak nám nevyšel jeden záběr, protože mobil se nepřeklopil do na široko, ale točil furt na úzko, i když byl v blbém úhlu. Takže to jsem tam ani nedával, protože to vypadalo strašně blbě. V ten čtvrtek to bylo, myslím, na třikrát. A tady v ten pátek, já si myslel, že se tam couvá tak 15 minut, ale sami vidíte, že to trvalo 4,5 minuty. Když si člověk dobře najel, tak s tím zacouvat šlo. Takže já končím. Děkuji, že jste vydrželi u tohohle videa. Rozeďte masivní sdílení. Lajky prosím, komentáře a jestli chcete další příběh, tak pod tímto videem bych si přál tak 1000 lajků. Já vím, že to umíte, už jste to jednou dokázali. Takže se mějte, smějte, odebírejte mě na sociálních sítích, Instagram, Martin Gugito, Facebook Gugito za volantem a někdy zase u dalšího videa. Zdus! No, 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 no.